Takže čau lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Jsem Mingle a dneska bych vás chtěla přivítat u nového videa a dneska to bude právě, jak si z téhletý krásné panenky Monster High udělat takovou tu zrodičku, jak všichni známe moje jméno. Takže jdeme na to, jestli každopádně musíme jenom nastavit tu kameru, takže se nalezíte. Vidíte se v chlabičkách. Já jsem tady chlabičky prostě neměla. Tak. Takže máme ji tady krásně udělanou. Tak si musíme nejdřív jakože sléct. Takže takhle. A musíme si sundat i ty ruce. Dohaje. Tak tohle bylo víc ještě, než jsem chtěla. Musíme ji úplně rozebrat naší chudinku. Tak. Už nemá takhle, má takhle jenom ruku a tu druhou nemá skoro vůbec. Teď to musíme obrátit, s tím dělat nic nebudeme. No a ty ruce. Teď nám stačí vlastně, my už vlastně jí polovinu máme. A teď ještě jenom stačí taková maličkost, sundáme jí boty, no a teď ty ruce. Takže každopádně, jestli takhle vezmu tu ručičku, takhle, mám ji takhle hezky jakože udělanou, že ji má takhle, když to tak jakože takhle vezmu. A musím si vzít tuhle ručičku, tak, no, zasun se. No to znělo trošku divně. No, každopádně ty ruce jdu strašně blbě tam dávat do té dírky. Já vlastně tady to dělat nemůžu. Musím udělat na té druhé straně. Jo, musím to udělat na té druhé straně. Já ani nevím, proč jsem to tam dávala. Tak. No a teď už jenom stačí prostě si s ní hrát. Musíme jí otočit ten šátek. Takhle. No a máme hotovo. Tak, já si to zase tady takhle musím nastavit. Tak a teď nám z krásné panenky vznikla takováhle zrudička. No, každopádně já děkuji, že jste si shlédli tohle ten krásný tutoriál, teda krátkej, no. A já se s vámi těším u dalšího videa. Ahoj!